Tak, dobrý den, dobrý večer, vítám vás u dalšího návodu na YouTube na Elden Ring, na další dungeon, na další jeskyni v tomhle případě. Dneska koukneme na Stillwater Cave v Liurni. Vydáme se tady z Liurnia Lakeshore, Stillwater Cave jeskyně tady, tak mám tu marku, takže tady grave, ze kterého půjdeme, vydáš se takhle na jiho východ dolů, mineš tenhle šutr velkej, takhle je tam přeskáčeš a tamhle už uvidíš medusky. To je taková malá značka, za kterýma je ti trošku jasný, že je dungeon, je tam nějaká jeskyně. Tak, zaběhneme dovnitř, já si rožnu kapesní světýlko, abyste něco viděli. Tak, bum. Jmeme Grace. Tak. Vyběhnete dolů, tady hned si seberete runu. Tady můžeš polútit blbosti, Crystal Cave Moss a Cave Moss. Tamhle je čáry fuk jeden, ale ty půjdeš tady doprava. Zabiješ netopejra. Pak teprve se vydáš tady na čáry fuka. A hned na tebe budou tady kásy další dva. Takže přeskočit. Tak, teď máš možnost jít tady doprava, kam by se pokračovali k bosovi. Jo. Tamhle přijde jeden rumburak. Jedovatej, pak ho necháš vole chvilku tam kouzlí, dokud nebudeš mít okamžik. Vrátíme se tady a zaběhneme tady dolů. A tady to chce být trošičku opatrnej, jo. Až tam doběhnem totiž, tak tě pozdraví tři netopíři, respektive dva netopíři a jedna ta nepříjemná netopírka, která má trošku jinačí jako damage, takže doporučuji nezabíhat pro tamhle ten loot naproti, protože je to hluboký ten poison a budeš tam pomalu rolovat a pomalu útočit a pomalu všechno. Zaběhneš tady doprava, zabereš sem ten poison arrow, golden rune a oni vyběhnou. Tak. Jo, a tady je naše paní netopírka, takže ji rychle zrychtujeme. Nejlépe bez toho, aniž bychom se zbytečně vykoupali v tom poisonu. Jo. Lutnu z ní runu. A teď to nějak vymyslíš, abys to nejméně času strávil v tom poisonu, jo. Takže já to udělám takhle. Aby jsme zbytečně třeba neměli nahozený poison status, tak? Seberu to a rolnu zpátky. Jo, protože vevnitř roluješ hrozně pomalu. A vracíme se zpátky. Vyběhnem tady hore. Tak, dole nic, umirant nenajdeš, nechej bejt, jo, jsou zbyteční. Zaběhneš tady doleva a přiletí další netopíři, buď na to ready. Budou tři, tak. Si připravím manu, tamhle budem přeskakovat. Hop, když nepřeskočíš, spadneš, jo. Je to asi jedno, tady proběhneš a tady vyskáčeš nahoru. Tohle dole už můžeš snile ignorovat, jako je ti k ničemu. Jo, ty potřebuješ sem, potřebuješ dostat po cestě co nejméně damage, abys měl dost lahví na bose. Tak, teď už jsem dostal poison a dokonce v dungeonu se ho nezbavím, takže nechce to úplně otálet, ať nepostrácíš jako všechny HPčka dřív než se dostaneš k bossovi. Jo, já to udělám ještě takhle, abych si tady pomohl trošku s healem.
Tak. A tamhle už je boss. Vesměs ho zabíjíš úplně jednoduše, jump attack, silný útok. V momentě, kdy se nekryje. Když se kryje, má tam jakoby ten odvetný úder, jo, který máš ty taky pokrytí, když ho používáš. Takže pozor na to, když do něj budeš útočit jenom v tom jump attacku, jsi celkem v pohodě. Já si dám bufíky. Jo, a připravím tam lahve. Jo, a jediný, co budu fakt dělat, jsou prostě ty jump attacky R2-kový silný. Hop, boom. Jo, on se začne krejt, hop, boom. Kreje se, neútoč na něj v tuhle chvíli. On se přestane krejt, hop, boom. Kreje se. Čekáš. Když hodí tohle, tak pozor, když je trefí, nevadí to tak. Hop, boom. Jo, healnu se, když se kreje. Přestane se krejt, hop, boom. Kreje se, nekreje, hop, boom. Nekreje, počkám. Hop, boom. A je to úplně triviální. Jo, s jump attackem, R2-kou, dáš mu stagger, přelušíš mu ten útok. Že on se kreje, jo, v momentě, když se přestane krejt, tak začne útočit. Jo, začne ten útok nějak natahovat a v tu chvíli, když ho křápneš jump attackem s R2, tak mu ho přerušíš, ten útok. No a tolik k tomuhle dungeonu. A uvidíme se u dalšího videa. Já vám děkuju, mějte se hezky.